Česká národní hymna odstartovala vojenský den na Pánově 2019. Děkujeme a ještě máme jedno takové symbolické odstartování. První výstřel a pak už se rozjede vojenská historická technika na tu plochu pod námi. Vypadá to, že to máme za sebou, mimochodem tohle tady uslyšíte celý den. Tak a můžeme jít na to! Spíš budu ptát za vás, abyste se dozvěděli něco o těch autech, která tady uvidíte. Tak Igore, můžeme rovnou začít, co teď vidíme, co přijíždí. Tak a přijíždí další vozidlo.
této posádce. A vzhledem k tomu, že jde o první těžké vozidlo, tak je tady poprosíme o pár slov. Kamaráda, odkud slyšel a s náma odpovědně něco podat. Něco má vyslovo. Zato, že je momentálně disponovaný, ale to bylo dobře. Taky prostě vydáme v práci v lese, kdekoliv. Je to
je to vlastně československá modernizace jedna z posledních těchto tanků, protože naše armáda už měla nějaké mohla.